Když už tady stojím u těch žárovek, tak ještě jsme rozsvítili Philips Hue. A když se nastaví v tom barevném kolečku, kde to reaguje teda rychle poměrně, tak když dám bílou, tak spektrálně bílá je teda overexposure. Tak to musím dát kousek dál. Tak tohle to je bílá. Ten modrý vysoký pík, já bych to taky, ani do garáže bych si to nedal. Propad v azurové oblasti, to znamená kognitivní výkon nula. A červená tady není taky téměř žádná. Proto ty barvy budete vypadat takhle. To je vykousané, to spektrum nemá takhle vypadat. To spektrum má vypadat... To má vypadat takhle. To je umělý zdroj světla, který chcete používat před spaním nebo pro relaxaci. 93 CRI, ne. Ne, 69. 98. Jo, 98 tam bylo. Ne, 69,9. Tak a teďkon se ještě vrátíme k Hue, ta barva, kterou bychom chtěli používat večer. Tak já nemůžu ovládat tady. Tak si dáme, řekněme, tady nějakou žlutou. Tak zaprvé CRI klesá, ale to u těch barev to tak je. Ale spektrálně to vypadá takhle. Protože Hue nepoužívá monochromatickou zelenou, ale takzvaný lime. A lime, nevím, jestli to je tady vidět, ale tady je trošičku vidět energie ve 420, protože lime se budí ve 420, je překrytý luminoforem, vyrobí to velmi širokou zelenou, což je dobré při skládání barev. Ale abyste vyrobili oranžovou, máte červený pík plus zelený kopec. Zelená je špatně a červená, monochromatická, takhle úzká, taky špatně, protože zvedá krevní tlak večer. A když zkusíme ještě, jestli mě to pustí na barvy. No, tak já nejsem ajťák prostě. To nevadí, ale podíváme se na flicker ještě. Když se přes kameru podíváte na Hue, tak ona takhle bliká. Když se podíváme na tu naší, tak ta se ani nehne. Jo, vrátíme se zpátky sem. A tyhle ty vertikální čáry by tam neměly být. Takže se podíváme ještě na čísla. Tady máme flickrmetr. Změříme. Flicker. Je to sice na hranici danger zone, protože ta růžová, to je danger zone, ta žlutá je low effect a ta zelená oblast je no effect. A flicker je 99,74%. Proto to takhle bliká. My máme... Každá LEDka má trochu flicker, ale musíte ho mít nízký. My máme 4,4% a ještě v energii, ve frekvenci, která je 5094 Hz, a to už je mimo rozsah toho měřícího přístroje, to je tak daleko, že vlastně je to v té zelené oblasti no effect a má 4%. A proto takhle nebliká. Takže spěte v noci a připravujte se na spánek se správným světlem.